Děkuju vám, že nám pomáháte právě v téhle době. Situace ve světě se zhoršuje a vaše podpora je strašně potřeba. Chtěl bych vás poprosit, abyste se podívali kolem sebe a zkusili přesvědčit někoho, ať se přidá a vstoupí do klubu Přátel člověka v tísni. Pro nás je to ta nejlepší možnost. Děkuju vám.